Ahoj, tady je tajemný hlas z druhé strany kyberprostoru. Chci říct, tady je Jane Dillinger. A vítám vás u svého týdenního shrnutí. Ne, nebude to úplně osobní deníček a ne, nezaručuju, že se mi podaří podobné video dělat každý týden. Ale pokusím se. Chci touto cestou narychlo projet novinky, které jsem ve světě her objevila, které se mi staly a případně i nějaké zajímavosti z okolního světa, co třeba nejsou tak moc geeky, ale z nějakého důvodu mě zajímají. Na konci srpna jsem dostala k recenzi pro Fantazimák japonské RPG Soul Hackers 2. Hra mi silně připomíná Tokyo Mirage Sessions, které mám odehrané pěkných pár desítek hodin na Wii U. Psaná recenze už vyšla a videa vycházejí postupně na mém kanálu. Není to úplně kompletní gameplay, protože se souboje počase stávají dosti repetitivními a zkrátka byla by to nuda. Takže hodně stříhám a komentář vytvářím až dodatečně. Na Alze jsem si pro Switch objednala Temtem, hru, která připomíná Pokémony, což zase mě připomíná, že i ty mám tady někde rozehrané. No, tak aspoň víte, na co se budete moc těšit v dalších videích na mém kanálu. A mělo by se jednat o open world RPG, ve kterém místo Pokémonů lovíte jiné příšerky? A mělo by jít bojovat i proti ostatním krotitelům a stavět a vylepšovat si vlastní bydlení. No, jsem zvědavá, jak se k tomuto soupeři postaví Pokémon Scarlet a Violet, které vycházejí už letos v listopadu. A když už jsme u těch nákupů a Pokémonů, pořídila jsem si druhý balíček, nebo spíš balík sběratelských karet. Už je mám rozbalené, video je natočené a dočkáte se brzy. Jo, je tam pár velmi zajímavých kousků, jeden super vzácný a taky dost hezká věcička navíc. A pokud hrajete Pokémon GO na mobilu, najdete na konci videa můj kód. Jo, nestyďte se mě přidat do přátel. Na Epiku je tento týden zdarma hra 100 Days Winemaking Simulator. Myslím, že název je sám o sobě všeříkající, ale kdyby náhodou angličtina nebyla vaší silnou stránkou, jedná se o simulátor vinařství, ve kterém se nejen staráte o políčka, ale i nějakým způsobem vylepšujete své víno, abyste dosáhli dokonalé chuti. Teď už jen začít stáčet. Dělají se i notebooky s kohoutkem? Druhou věcí zdarma je balíček skinů pro Battle Royale hru Realm Royale Reforged. No ale protože Battle Royale hry nehraju, nic moc vám k tomu neřeknu. Snad jen to, že ani tohle hrát nebudu. A na závěr jedna IRL pozvánka. V sobotu 17. září se v městské knihovně v Praze na Mariánském náměstí koná Koneáš. Jo, je to knihovní kon pro fanoušky fantasy a sci-fi literatury. A jo, já tam budu. V programu je kromě řady literárních akcí i jedna herní. Od 17 hodin proběhne beseda s tvůrcem hry 1428 Shadows over Silesia. Jinak se celý kon týká především monster, a tak si na své přijdou třeba i fanoušci Zaklínače. A tím pro dnešek končím. A jestli mi tvorba tohohle videa zabere víc než 2 hodiny, tak se z toho nejdřív obkreslím a potom budu přemýšlet, jestli se mi bude chtít pouštět do přípravy dalšího. Mějte se krásně a u dalšího videa, ať už tohoto, a nebo nějakého klasicky herního, se těší Jane Dillinger. Ahoj!